Vás se bude umět správně zařadit. 6, 7, 8. Ty vole, 9 aut za sebou. Stoj, kde? To je ten pásovec. No, teď se tam musíme vejít. Tady už se nevejdeme. No. Bombíra. Tyšen Rojckou nebo Neustadt. Tamhle svážu bolíky. Jsi měl být vepředu, ne? To já vidím. No. Ty vole, to je doprovod tohleto, ten je platnej. On jede před posledním konvojinem. Ty vole, to opravdu, mluvíš kup z auta. Jsem si říkal, že jsem děl toho první, no. Říkám, ty vole, jel tam vůbec nějaký doprovod. Ty víš, co to je za dement, ty vůbec nepoužívají logický rozum. Ty vole, s dementama. Ty vole, fakt. Jsem blbci o to. Kombajn, ty vole, co se dělá s kombajnem, ty vole? To asi vole, nemá ani doprovod nic. Ale jeď, do ty zatáčky to musíš klopit. Ty krávo, on tam jede 50. Ale ty si kup radši elektrokolo a pojedeš úplně stejně. Slepo to.
znal. Parkem a jogurtem. No holky, do co to je blokujete, až budete strašně kvělým prašem prdovat. Ještě jde vyhlídkovou jízdou.